Druhé podání. Co to je? No, moment. Halo. Halo, měním raketu. Tady je, pane doktore. Dík. Nula 15. Klid, prosím. Nula 30. Oskare, do nich, do frajírku. Stavu se vám. Druhé podání. Jedem, šup. To jsem ještě nevěděl. Ale, to se nedělá. I když na druhé straně, přátelé, zcela výjimeční lidé mají právo na výjimečné chování, takže jim to budeme muset odpustit, vidíte.